MTU se častěji používá tady v této zkratce. MTU je výkonný software pro integrovaný tovární model, který umožňuje uživatelům plánovat, navrhovat a optimalizovat rozložení a procesy v továrnách. Účastníci projektu Digitální továrny využívají FDU pro plánování produktivity, technické vybavení budovy a projektování budov. Integrovaná výměna dat umožňuje uživatelům vytvářet digitální modely továren s technickým vybavením budov a přesným projektováním. Nabízí uživatelům také řadu funkcí pro správu dat a řízení projektů, což umožňuje uživatelům sdílet digitální modely s dalšími členy týmu. Jaká je softwarová výbava? Takže Factory Design Utility jsou zahrnuty do PDM Collection a následující programy se asociativně propojují pomocí FDU a je to Inventor, AutoCAD a Navis Works Manage. Ovšem FDU nabízí uživatelům možnost importovat a exportovat data různých formátů, což umožňuje spolupráci s dalšími členy týmu i externími partnery. Vidíte, že jsou tady v podstatě všechny hlavní CAD systémy. Ještě Teklu zde nevidím, takže Teklu umím taky načíst. Navis Works. Co jsou Factory Design Utilities? Jedná se o plugin pro Inventor, AutoCAD Architecture nebo Mechanical a Navis Works Manage. Jak FDU funguje? Můžete používat společnou knihovnu pro 2D i 3D, unikátně schopnost vytvářet rozložení ve 2D i 3D a 2D a 3D prostředí jsou vždy asociativně propojeny. A uděláte změnu v AutoCADu, projeví se vám Inventoru vymodelováním knihoven. A naopak. Pro představení rozsáhlých továrních celků jsou nezbytné kvalitní vizualizace. Přímo z Navisworks můžete poslat digitální model do cloudového renderování, které poskytuje obrovskou výpočetní sílu. A naskenováním QR kódu získáte okamžitě panoramatický pohled pro mobilní zařízení, kde můžete detailně prohlížet vnitřní prostory s rozestavěním výrobních technologií a plánováním transportu materiálu. Pro špičkové vizualizace v automotiv i průmyslovém strojírenství je jedničkou program Autodesk VRF, který umí načíst všechna data zpracovávaná pomocí FDU. S VRFem se rychle dostanete do virtuální i rozšířené reality. Můžete provádět řezy budov, procházet interiérem a kontrolovat kritická místa možných kolizí. VRF umí zpracovat rozsáhlé sestavy a rozšířit jejich vzhled o pokročilé povrchové textury. Díky VR brýlím si prohlédnete digitální model továrny ze všech možných úhlů a pomocí jejich ovladačů se okamžitě teleportujete do vzdálených míst, případně nastavíte možnost změny vzhledu nebo přesuny objektů. Autodesk Factory Design Utilities je výkonný a uživatelský přátelský software, který umožňuje uživatelům plánovat, navrhovat a optimalizovat výrobní procesy. Díky pokročilým funkcím simulace, analýzy a vizualizace mohou uživatelé vytvářet digitální modely továren a simulovat výrobní procesy, aby mohli efektivně plánovat a řídit výrobu. FDU je také snadno integrovatelný s dalšími softwarovými řešeními Autodesku, což umožňuje uživatelům snadno sdílet návrhy a spolupracovat s dalšími členy týmu i externími partnery. Díky tomu je FDU vhodný pro všechny, kteří se zabývají průmyslovým designem a inženýrstvím, včetně projektantů a architektů. Vy jako uživatelé Inventoru ho můžete i využít pro kontrolu kolizí extrémně velkých sestav. Když si spustíte kontrolu kolizí v nějaké extra velké sestavě, tak vám nedojde. Prostě budete na to čekat den a nedojde vám. Když to tady je to otázka třeba 5 minut. Jo. Protože on se nezabývá vazbama, on se nezabývá prostě nějakýma parametrama, hoze
zajímají tvary. Tak, děkuji za pozornost a Milan nás nyní přenese do světa 3D tisku s Fusion 360.